to byl rej pusu. Tak, dneska jsem si pro vás připravila video. No, bejde! Já, jo, toho nebyla vpravo, si nevšímejte. Menší nedorozumění. A takže si pustíme přenos Miloše Zemana. Oh. Já jsem Zeman. Co bych vám ještě řekl? Dnes policie chtěla Matyáše Manka za to, že... Za kamarádku se ráda! Na veřejnosti! Teď to prosím přepněte! Chci být v klidu sám! A dívejte, Miloš Zeman jde na záchůdky a vedle sebe si tak na blonsku. A už sere. Takže... Dneska si ještě dáme rozhovor s Vláďou Krausem. Počkej, já? No. Dobrý den, lidičky! Kdyby něco, pište mi nám do komentářů, je někdy retard. Retrub. Takže asi ne. A ještě si natočíme mé video. Jo, o největším debilovi. A teďka největší debil upadl. A tam je další.